Ahoj, vítám vás u dalšího updateu ohledně případu vraždy čtyř studentů v Idaho. Oběťmi se staly Zéna, Ethan, Maddie a Kaylee. O případu jsem vydala už tři videa. V prvním jsem popsala, co se stalo a poté vyšly updaty, v nichž jsme probírali vyšetřování. V mém třetím, posledním videu na toto téma jsme si řekli o tom, že policie konečně zatkla podezřelého, Osma dvacetiletého studenta kriminologie jménem Brian Kouberger. Brian už byl letecky přemístěn z Pensylvánie do Idaho, kde stanul před soudem, aby si vyslechl obvinění. Tvrdí, že je nevinný a nemůže se dočkat, až to prokáže během hlavního líčení. V tomto videu se zaměříme na místo přísežné prohlášení, které vydala policie města Máskou bylo zveřejněno právě krátce před tím, než Brian stanul před soudem v Idahu. Znovu říkám, že šlo jen o předběžné slyšení. No a to místo přísežné prohlášení policisté potřebovali na získání zatykače. Na základě toho prostě o ten zatykač na Briana žádali. To prohlášení má celkem 18 stran a já vám všechno z toho přečtu. Protože všechno, co tam je, je strašně moc důležité. A hlavně, jde o naprosto neuvěřitelné informace. Hodně z těch věcí, které jsme se z prohlášení dozvěděli, dost mění situaci. Doteď jsme se prostě o některých věcech bavili dost špatně. A měli jsme třeba za to, že dvě přeživší dívky vůbec nic neslyšeli. Že celou dobu spali. A tak tomu nebylo. Jedna z nich vraha zahlédla. A to přímo v době vražd. Ona ho prostě vloženě viděla... Procházet kolem ní, kolem jejího pokoje. A potom ho viděla odejít pryč. Takže pojďme si o tom všem říct tak, že vám budu předčítat z toho prohlášení. Než začneme, tak vás jen požádám o to, abyste tomuto videu dali like, protože to opravdu moc, moc pomůže a moc si toho vážím. Všem vám za to děkuji. A jen ještě jednou připomenu, že Brian v době vražd žil ve městě Pullman ve Washingtonu, které je vzdálené 15 minut cesty od města Máskou, kde k vraždám došlo. A město Máskou je v Idaho. No a kolem Vánoc vyrazil na cestu na druhou stranu Spojených států amerických. A to do státu Pensylvánie, kde žili jeho rodiče a kde Brian vyrůstal a předtím tam studoval a tak dále. A právě tam, v domě jeho rodičů, byl zatčen. O tom všem jsme si řekli právě v těch předešlých videích, takže pokud jste je neviděli, tak na ně rozhodně koukněte. Všechny odkazy najdete v popisku a odkaz na playlist ohledně toho případu najdete i někde na obrazovce. Tak pojďme na to. List začíná prohlášením muže jménem Brad Payne. Ten je policistou působícím v okrese Lejta ve státě Idaho. Brett tedy prohlásil. 13. listopadu roku 2022, asi ve 4 hodiny odpoledne, jsme já a seržant Blaker z oddělení policie města Máskou dorazili na ulici King Road k domu číslo 1122 Abychom vypomohli na místě činu souvisejícího se čtyřnásobnou vraždou. Když jsme přišli, tak už na místě zasahovala státní policie a forenzní tým. No a já samozřejmě necituji uh, úplně slovo od slova, protože to je podle mě zbytečné, ale čtu vám prostě to, co tam je napsáno. Píše se tam, že na místě byl také policista Smith, který též patřil k policii města Máskou, uh, k městské policii. A. Smith Breta pejna podobně provedl. Dovnitř prý vešli těmi hlavními dveřmi ze předu budovy. A teď si jenom ještě jednou v rychlosti připomeneme, jak ten dům vypadá. Pokud se podíváme zezadu, tak to vypadá jako, že má jenom přízemí a první patro, ale pokud se podíváme z boku a ze předu, tak zjistíme, že je tam ještě přízemí. Takže někdo by mohl říct, že je to v podstatě sklep, ale ne úplně. Takže jen pro upřesnění tomu patru, kam vedou dveře s kódem, budeme říkat přízemí. Tomu patru, které je zezadu v podstatě přízemí, budeme říkat první patro a nejvyšší patro budeme nazývat druhým patrem. Takže policisté těmi předními hlavními dveřmi vešli rovnou do přízemí, poté vyšli po schodech nahoru do prvního patra Prošli skrze chodbu a vstoupili do ložnice nacházející se na západní straně. V pokoji byl řidičský průkaz zényl a další její osobní věci. A tak se zjistilo, že jde o její pokoj. Na jihu chodby byly dveře, které vedly do koupelny a ta koupelna byla vlastně hned vedle zéně na pokoje. A před dveřmi do jejího pokoje, a vlastně v podstatě i před dveřmi do koupelny, leželo její tělo. Zde se můžete podívat na náčrt toho, jak jsou na tom patře rozmístěny pokoje. Policisté šli tudy, doprava a zde je ta koupelna a zénin pokoj. Tady leželo její tělo a Ethan byl dle prohlášení nalezen uvnitř pokoje. Připomínám, že Ethan v domě nebydlel, ale toho večera se rozhodl, že přespí u své přítelkyně Zény. Další stránka v prohlášení byla pro veřejnost smazaná. Takže v tom případě má ten dokument vlastně 19 stran a ne 18. Na druhé straně, ale ve skutečnosti tedy třetí, se píše, že poranění obou osob byla bodnořezná. Brad Payne dále napsal. Potom jsem strážníka smise následoval do třetího patra, pro nás do druhého. A tam se nacházely dvě ložnice a jedna koupelna. Ložnice na západní straně náležela Kaylee a v pokoji se nacházel pes. O tom psovi už jsme si říkali. Patřil Kaylee a jejímu ex-přítelovi Jackovi. Pes se našel živý a strážník Smith poté ukázal na malou koupelnu na východní straně. Tato koupelna sdílela zeď s pokojem Madison Mogan. Medina ložnice se nacházela v jeho východním rohu druhého patra. A právě v onom pokoji byla nalezena těla Kaylee a Medy v jedné jednolůžkové posteli. Brad Payne si v jednu chvíli všiml, že na posteli, napravo od Medy, leželo něco, co vypadalo jako béžový obal na nůž. Později se zjistilo, že pouzdro náleží k noži kabar a bylo na něm i vyrité přímo to slovo kabar a také logo amerických mariňáků. Ajdešská státní laboratoř na obalu našla mužské DNA, Nacházelo se přímo na knoflíku na přesce toho obalu. Našla jsem fotografii takového obalu, nebo spíš pouzdra, online a jsem si skoro jistá, že šlo o totožnou věc. A pokud ne, o totožnou, tak o velmi podobnou, protože to přesně odpovídá popisu. No a pokud vás zajímá, jestli to DNA patří Brianovi, tak ano, patří. K tomu se za chvíli dostaneme. Na straně 3 se píše o událostech ze dne 12. listopadu roku 2022. Píše se tam, že v 9 hodin večer jedna z přeživších dívek, Bethany, viděla Zénu a Itna na párty v domě spolku Sigma Chi. A měli tam být až do tři čtvrtě na dvě. Někdy v tu dobu se podle Bethany ti dva vrátili domů na King Road. Kaylee a Medi byli v tom baru, poté u toho stánku, takže se tam píše i o tom videu, které bylo pořízené u toho stánku s tím jídlem, a stojí tam i to, že dívky dorazily domů čtyři minuty před druhou hodinou ráno. Obě přeživší spolubydlící, tedy Dylan a Bethany, potvrdili, že skoro všichni byli doma před druhou hodinou. A kolem čtvrté nejspíš už spali, nebo aspoň byli ve svých pokojích. Tedy až na Zénu, protože ta si kolem čtvrté objednala jídlo přes společnost DoorDash. Oni ho vlastně v ty čtyři doručili. Takže tím se mění ta časová osa, kterou nám dříve policisté předkládali. Předtím nám říkali, že k vraždám došlo mezi třetí a čtvrtou, ale teď je jisté, že to před čtvrtou rozhodně nebylo. Zavražděná Zéna ještě ve 4 hodiny a 12 minut používala svoji aplikaci TikTok. Poté čtvrté nejspíš snědla to jídlo a byla přitom na telefonu a aplikaci zavřela v ty 4 hodiny a 12 minut. Přeživší spolubydlící jménem Dylan uvedla, že se odebrala ke spánku mnohem dřív, ale kolem čtvrté hodiny ji vzbudilo něco, co znělo jako kdyby si Kaylee nahoře hrála se svým psem. Mimochodem Dylan spala ve své ložnici v prvním patře, tam, kde byly zavraždění Zéna a Ethan. Pokud se ještě jednou podíváme na ten náčrt toho daného podlaží, můžeme vidět, že tam je ještě jedna ložnice, jenže o té jsme se doteď domnívali, že byla prázdná. Mysleli jsme si, že obě přeživší dívky té noci spaly v přízemí. A mysleli jsme si, že v této ložnici v prvním patře nikdo nepobýval. Dříve v domě byl ještě jeden nájemník, spíš nájemnice, ale ta se už odstěhovala a všichni jsme se domnívali, že tam ještě nikdo nebydlel. Takže nebylo to tak, byla tam Dylan. A druhá přeživší Béteny spala v přízemí sama. Každopádně zvuky prý vycházely z toho nejvyššího, tedy druhého patra a proto se Dylan domnívala, že to byla Kaylee hrající si se psem. Krátce na to Dylan uslyšela, jak někdo o kom se domnívala, že je Kylie prohlásil Někdo tady je. V tom místo prohlášení se dále píše, že vyšetřovatelé naznali, že ta slova Někdo tady je Možná pronesla Zéna, která tou dobou ještě byla vzhůru a používala svůj telefon. Dylan poté vykoukla ze svého pokoje, ale nic a nikoho neviděla a tak zase zavřela. O chvíli později dveře svého pokoje otevřela ještě jednou a tentokrát přislyšela něco, co znělo jako pláč vycházející z pokoje Zény. Připomínám, že v pokoji se Zénou spal i Ethan. Dylan poslouchala dál a kromě pláče uslyšela i mužský hlas, který řekl It's okay, I'm going to help you. Takže je to v pořádku, je to OK, pomůžu ti. Ve čtyři hodiny a 17 minut ráno bezpečnostní kamera na domě číslo 1112 na stejné ulici na King Road zachytila ne příliš kvalitní audiozáznam něčeho, co znělo jako hlasy nebo naříkání a potom to zachytilo i hlasitou ránu. Na audiu lze slyšet i štěkajícího psa. Štěkal prý několikrát a začal právě v ty 4 hodiny a 17 minut. Potom, co Dylan spokoje vykoukla po druhé a zavřela dveře, vykoukla ještě po třetí. A to už zahlédla vraha svých kamarádů. Otevřela dveře, protože zase slyšela nějaký pláč. A uviděla někoho oblečeného v černém oblečení, zamaskovaného jakousi kuklou. Nebyla to úplná kukla, která by člověku zakrývala celou hlavu. Dosahovala jen ponos. Takže měl pachatel odhalené oči. Nepíše se tady, jestli měl i nějak zakryté vlasy, jestli měl nějakou čepici, takže to nevím. Ale Dylan pachatele popsala jako vyššího muže, měřícího asi 178 cm a víc. Nebyl svalnatý, ale měl atletickou postavu a husté obočí. Muž prošel přímo kolem Dylan, zatímco ona nehybně stála na jednom místě, protože naprosto stuhla šokem. Muž si to namířil k zadním proskleným dveřím a Dylan se zamkla ve svém pokoji. Neuvedla, že by toho muže poznala, prostě nevěděla, kdo byl. Vyšetřovatelé se domnívají, že poté muž odešel. Dylan ho neviděla odcházet těmi posuvnými prosklenými dveřmi, protože se za ním nedívala, nešla za ním, ale. Dá se předpokládat, že tudy odešel. Na základě všech zjištěných informací se vyšetřovatelé domnívají, že k vraždě studentů došlo mezi časy 4 a 4.25. Během druhého ohledání místa činu členové forenzního týmu našli otisk boty. Nacházel se před pokojem Dylan, takže to přisvědčí o tom, že si události vybavuje správně. No a jak to, že Dylan okamžitě nezavolala na policii a proč ji vrah nechal žít? To jsou momentálně asi největší otazníky. Veřejnost to nedokáže pochopit, ale myslím, že policisté na to odpověď znají. Dylan jim to jistě řekla. Spekuluje se o tom, že vrah Dylan neviděl. Pokud se podíváme na plán toho prvního patra, tak si můžeme všimnout, že pokoj, ve kterém Dylan spala a ze kterého vykoukla ven, má dveře, které se otevírají dovnitř. Na obrázku je znázorněno i jakým směrem. Tady je kuchyně a tam jsou i ty prosklené posuvné dveře vedoucí ven zadům. Tudy vrah podle všech zjištění odešel. Tady je pokoj, ve kterém a před kterým byly zavražděni Ethan a Zéna, a zde jsou schody dolů do přízemí, kde spala další přeživší Bethany. Tady jsou schody nahoru do druhého patra, kde byly zavražděné Medi a Kaylee. Takže tudy vrah taky musel jít. Když ho viděla Dylan a viděla mu do obličeje, tak ho nejspíš viděla jít odtud sem, od pokoje Zény. A vrah byl možná příliš soustředěný na to, co právě udělal, a na to, že odchází. Takže si Dylan vůbec nemusel všimnout. Je možné, že tam byla tma a on už se díval směrem napravo, protože musel zatočit, aby se dostal do kuchyně ke dveřím. A Dylan nejspíš otevřela jen trošičku, jen pootevřela, aby viděla, co se děje. Pravděpodobně nevyšla ven před pokoj. To by se jí útočník nejspíš zbavil. Takže je možné, že se ten pachatel prostě nedíval do nějaké jenom malinké skulinky, vlastně v těch dveřích, a proto si ji nevšiml. Takže měla velké štěstí, nejspíš měla velké štěstí. Samozřejmě tohle jsou pouze moje spekulace, ale dávalo by to smysl ale proč tedy hned potom nezavolala na tísňovou linku? Policisté to zatím nevysvětlili, ale mohla být jednoduše jen vyděšená k smrti. Buď to, anebo jsem slyšela takovou teorii, že si možná myslela, že ten, koho viděla, je jen někdo, koho pozvali její spolubydlící a má na sobě roušku, černou roušku. Nemyslím si, že tahle verze s rouškou je pravděpodobná. Je to jen můj názor, ale myslím si, že Dylan byla spíš vyděšená. Ano, ty zvuky, co slyšela, možná nebyly dostatečně zřetelné, takže ji nemuseli nějak extrémně vyděsit. Ale myslím, že ten muž celý v černém, s kuklou po nos, už ji vyděsil. Přeci jen ona se v tom pokoji potom zamkla. Potom, co ho viděla, takže to by asi neudělala, pokud by se nebála. Objevily se e, taky teorie přímo související s tím telefonátem na linku 911. My víme, že kolem poledne na policii někdo zavolal z telefonu patřícího jedné z těch přeživších dívek. Nevíme, jestli zavolala jedna z nich nebo někdo jiný, a nevíme, jestli to bylo z telefonu patřícího Dylan nebo Bethany. Když policisté obdrželi hlášení, tak jim bylo řečeno, že na tu adresu mají jet, protože někdo volal ohledně člověka v bezvědomí. Takže policisté údajně vůbec nevěděli, co tam na ně čeká. Jeli tam kvůli někomu v bezvědomí. To je vše, co o tom víme. A když přijeli policisté na místo, tak tam byli i nějací kamarádi těch přeživších, kteří se tam dostavili nejspíš už před telefonátem na linku 911, protože je tam dívky nebo jen jedna z nich přivolali nebo přivolala. Takže ano, a když teď víme, že Dylan poté čtvrté ráno viděla neznámého muže, kterého nejspíš považovala za vetřelce, musíme se ptát, proč nezavolala na 911 dřív. Je prý možné, že Dylan omdlela a Bethany se nemohla dostat do jejího pokoje, protože byl zamknutý a tak potom zavolala na linku 911. Ale pokud vím, tak by Bethany musela přijít z přízemí a tudíž musela projít kolem mrtvé zény, aby se dostala k pokoji Dylan. Nemusela sice projít přímo kolem ní, ale asi by si ji na té chodbě před pokojem všimla. Takže proč by ohlásila jen někoho v bezvědomí, když kolem Zény musela být krev? Takže potom se nabízí ještě ta možnost, že na tisňovou linku zavolal někdo, kdo zháněl Dylan, která se zamkla ve svém pokoji, protože se potom bála. Studenti, kteří do toho domu chodívali na návštěvy a na párty, vypověděli, že tam často chodili těmi prosklenými dveřmi, protože se nezamykali. Takže pokud za Dylan před polednem někdo přišel, um, vešel do domu těmi zadními dveřmi a šel rovnou k jejímu pokoji, tak si nemusel všimnout ničeho jiného. Žádného mrtvého těla. Tento člověk mohl Dylan zkusit zatelefonovat a možná slyšel její telefon zvonit z jejího zamknutého pokoje, což není dobrá situace a tak tento člověk zavolal na linku 911, ale musel k tomu použít telefon Bethany, což by nás opět přivedlo k problému ohledně toho, že se muselo projít kolem mrtvé zény. Takže tohle opět nemá cenu řešit. Nejspíš to prostě bylo tak, že obě dvě dívky zavolali z telefonu jedné z nich na linku 911, aby nahlásili člověka v bezvědomí. Myslím si, že tím člověkem nejspíš byla zéna. Prostě nejspíš doufali, že je v bezvědomí. Jinak si to už neumím vysvětlit. Prostě počkáme, až o tom policie řekne něco víc. Ale teď už prostě dává větší smysl, proč o tom policisté nechtěli nic říkat a proč nechtěli uvádět, kde kdo spal. Asi chtěli to ochránit, dokud neměli vraha ve vazbě. Nechtěli, aby se dozvěděl, že napatř, na kterém vraždil, přežila dívka, která ho mohla spatřit a taky, že spatřila. Forenzní tým díky Dylan věděl, kudy pachatel procházel. Musel projít místy, o kterých mluvila, tedy kolem ní, tou chodbou směrem do kuchyně. A vzhledem k tomu, kolik krve na místě činu bylo, vyšetřovatelé měli za to, že pachatel musel do krve šlápnout. A tak to před pokojem Dylan otestovali na přítomnost krve. A když to vyšlo pozitivně, tak nález potvrdil i test pomocí látky zvané Amidou Black, Amidou Black je činidlo, které po aplikaci na místa, na kterých se nachází protein, reaguje a změní barvu na modrou až černou. Zkrátka to indikuje přítomnost krve, ale nejen jí. Toto zbarvení poté pomůže lépe zviditelnit různé takové skvrny, ve kterých se nachází protein a buňky, a usnadňuje to jejich dokumentaci. Jde to lépe vidět na videu a na fotografiích. Otisk boty, co se tam našel? Obsahoval vzorec tvaru diamantů, připomínající podrážku boty značky Vance. Takže to byla další stopa. V prohlášení dále stojí, že vyšetřovatelé zhlédli záznamy z kamer rozmístěných v okolí King Road a na ní. A na jednom z záznamů byl ve 3 hodiny a 29 minut natočený bílý sedan. Do města Maskou prý přijel ve 3 hodiny a 26 minut po Indian Hills Drive a o dvě minuty později byl zabrán i v západní části Steiner Avenue na Ajdašské státní dálnici 95 ve městě Máskou. Hned několik kamer z domů na ulici King Road zabralo bílý sedan mezi časy 3.29 a 4.20. Policista Brad Payne v prohlášení napsal – na základě mých zkušeností zhlídkování vím, že jde o rezidenční čtvrť, skrz kterou v nočních hodinách projíždí velmi malé množství aut. Dále policista napsal, že tou čtvrtí tou dobou projelo ještě několik jiných vozidel, ale bylo jich málo. Ten bílý sedan je v prohlášení označován jako podezřelé vozidlo číslo 1. Na videu vozidlo nejdřív třikrát projede kolem domu číslo 1122, tedy kolem domu, kde došlo k vraždám. Poté odjelo přes Valenta Drive a vrátilo se ve 4.04. Je tu zdlouhavě popsáno, kde přesně auto parkovalo a kudy projíždělo. Nejdřív se tedy řidiči nepovedlo zaparkovat nebo se tam otočit a tak odjel zase pryč a pak se znovu vrátil. Zaparkoval a nějakou dobu tam auto stálo a odjelo ve 4.20 vysokou rychlostí. My víme, že Zéně bylo ve čtyři hodiny doručené jídlo a tou dobou už tam tohle podezřelé vozidlo kroužilo. Poprvé tedy projelo už minutu před půl čtvrtou, takže vrah, možná podezřelý Brian, čekal na vhodnou příležitost. Na záznamy z kamer se podíval forenzní specialista a určil, že bílé auto na videu je nejspíš bílý Hyundai Elantra, vyrobený mezi lety 2011 a 2016. Vyšetřovatelům byl povolen přístup k záznamům z kamer umístěných v kampusu Washingtonské státní univerzity ve městě Pullman ve Washingtonu. Univerzita se nachází asi 15 minut cesty autem od místa Činu a univerzitní kamery ve 2 hodiny a 53 minut zabrali onen Bílý sedan, jak odjíždí po Nevada Street. Potom to auto prostě jelo směrem do města Máskou a v 5 hodin a 25 minut ráno bylo auto zase vidět na videu z kamer v kampusu Washingtonské státní univerzity. Jen připomínám, že Brian Kouberger v kampusu bydlel. Měl pronajatý byt v univerzitním bytovém komplexu. Zde jsou pro vás nějaké záběry toho místa v době, kde to tam už ohledávali policisté. Když se na to dívám, tak si nemůžu pomoct a přemýšlím nad tím, jak se asi cítí jeho sousedé. Říkám to už poněkolikáté, ale je opravdu hrozné pomyslet na to, že každý vrah je něčí soused. No, potom jsou v tom dokumentu fotografie cesty, kterou to auto jelo, jsou tam vlastně mapy a vyznačené body, kudy jelo, a dále se tam píše o 25. listopadu 2022. Toho dne policie města Máskou vyzvala k hledání bílého Hyundai Elantra. 29. prosince ve 12 hodin a 28 minut strážník Daniel Tiango, pracující u policie Washingtonské státní univerzity, prověřil auta registrované u univerzity a zjistil, že tam je registrovaný Hyundai Elantra vyrobený roku 2015. Um, můžete tomu samozřejmě říkat i Hyundai, ale... Já tomu říkám Hyundai, no. Měl pensylvánskou poznávací značku LFZ-8642 a byl napsaný na muže jménem Brian Kouberger, žijícího na Valley Road ve městě Pullman. Strážník jménem Curtis Whitman o 30 minut později to dané vozidlo našel zaparkované před domem na adrese, kde měl Brian bydlet, tedy na severovýchodní Valley Road 1630. Jde o bytový dům, kde žijí studenti Washingtonské státní univerzity. A jen pro upřesnění, oběti, tedy Kaylee, Maddie, Ethan a Zena, byly studenty Ajdašské univerzity sídlící ve městě Máskou. Stejně tak jako dvě přeživší dívky. Strážník Whitman auto prověřil taky a systém mu opět vyhodil, že majitelem je Kouberger, ale Vyhodilo mu to washingtonskou poznávačku a Brianův řidičák s fotkou. Každý samozřejmě hledal v jiném systému. Ten předchozí policista vloženě hledal um, vozidla registrovaná u té univerzity. Řidičský průkaz indikoval, že Brian Kouberger je muž bílé pletě měřící 183 cm a vážící 84 kg. Na fotografii navíc bylo vidět, že má Brian husté obočí. Takže ten popis a fotografie souhlasily s tím, co vypověděla přeživší spolubydlící, která vraha zahlédla. Během dalšího vyšetřování se zjistilo, že byl Brian 21. srpna 2022 zastaven ve městě Máskou při silniční kontrole. Na svém bílém autě měl tu Pensylvánskou poznávačku LFZ 8642, která byla platná jen do 30. listopadu 2022. Takže proto vyšetřovatelé v systému univerzity našli to auto registrované s touto poznávací značkou, ale později, když ho našli na té dané adrese, mělo už washingtonskou poznávačku. Už 18. listopadu, tedy asi pět dní po vraždě studentů, Brian poznávačku vyměnil a nechal vozidlo registrovat ve státě Washington a SPZ poté byla CFB 8708. Takže najednou měl Brian jinou spz než se kterou spáchal vraždy, tedy údajně, a se kterou své auto nechal zaregistrovat v systému univerzity, což tuším bylo nutné kvůli parkování a tak dále. Během té silniční kontroly v srpnu Brian policistovi poskytl své telefonní číslo a toto číslo od operátora AT&T poté policisté všemožně prověřili. Dále se v tomto dokumentu píše ještě o nějakých jiných silničních kontrolách a o autě, ale to důležité jsme si řekli. Brian 15. prosince, tedy asi měsíc po vraždě studentů, vyrazil na cestu do Pensylvánie a přitom byl také zastaven. No, teď k tomu telefonu a telefonnímu číslu. O tom se v prohlášení píše dost. Nebudu vás zatěžovat zbytečnými detaily čísly a daty a myslím, že stačí, když budete vědět, že vyšetřovatelé chtěli prošetřit, jestli Brian sledoval obyvatele domu číslo 1122 na King Road v týdnech nebo měsících před vraždou. Bylo zjištěno, že se už zhruba od srpna často motal v místech kolem domu a celkem tam prý byl 12krát. Byl tam i toho 21. srpna 2022, předtím, než ho zastavil policista kvůli silniční prohlídce nebo kontrole. V době vraždy však jeho telefon v těch místech nebyl. Buď si ho Brian mohl nechat vypnutý, nebo ho nechal jinde a nebo není pachatelem. A policista Payne má za to, že Brian je řidičem toho auta, které se v dobu vraždy tak dlouho vyskytovalo v okolí domu číslo 1122 na King Road. No a v den vraždy, tedy 13. listopadu, v 9 hodin ráno, takže už po vraždě, protože k ní došlo poté čtvrté ráno, byl telefon zaměřen u Briana doma, v tom studentském bytě. Někdy tou dobou Brian z bytu odjel a pokud hádáte, že jel na místo činu, tak hádáte správně. Ten telefon se ocitl na cestě do města Máskou a poté byl zaměřen věží dodávající signál do oblasti, kde stojí dům číslo 1122 na King Road. Měl se tam nacházet mezi časy 9.12 a 9.21. Takže to vypadá, že se vrah, možná Brian, k tomu domu vrátil. A možná se tam vrátil právě kvůli tomu, že tam při vraždě ztratil obal na nůž. Díky bohu. Lidé spekulují, že vrah chtěl rychle projít okolí domu a podívat se, jestli to pouzdro na nůž nenajde. No ale nenašel. Poté odjel zase zpátky do svého bytu a podle zaměření telefonu tam dorazil asi v 9:32. Na další stránce prohlášení je obrázek mapy, na které je vyznačeno, kudy se telefon, a tedy možná i Brian, pohyboval na základě dat od telefonního operátora. Ještě 13. listopadu, krátce popolední, v čase 12.49, byl telefon zaměřen v obchodě s potravinami na Bridge Street 400 ve městě Clarkston ve Washingtonu. V obchodě jsou bezpečnostní kamery a ty Briana zabrali uvnitř obchodu, kde si nakoupil a potom nastoupil do svého bílého Hyundai a odjel. Všechna ta data z telefonu ho tedy 13. listopadu dopoledne spojili s jeho autem, s tím bílým Hyundai a také s domem na King Road 1122. Od 14. listopadu 2022 se daný telefon už nikdy nenacházel ve městě Máskou. I ještě jsme si neřekli, jak policisté přišli na to, že se DNA nalezené na knoflíku na pouzdře od nože shoduje s DNA Briana Kouberger. Mně tahle varianta vůbec nenapadla a přitom vím o případech, ve kterých byla tahle metoda využitá. Když policisté zjistili, že to bílé auto patří Brianovi a zjistili jeho adresu a potom i adresu jeho rodičů v Pensylvánii, když už u nich byl, tak šli a prohledali odpadky, které domácnost Koubergrových vyhodila. Ve třetím videu o případu jsme si říkali, že od začátku roku 2022 Brian postgraduálně studoval ve Washingtonu, ale předtím žil a studoval v Pensylvánii. Právě tam získal magisterský titul z oboru trestního práva. Brianovi rodiče pořád žijí v Pensylvánii ve městě Albrightsville a Brian tam dorazil o vánočních svátcích. 27. prosince vyšetřovatelé prohrabali odpadky rodiny a našli něco, co na sobě mělo DNA. Mohl to být třeba kelímek od pití, brčko, plastové příbory, kapesník, cokoliv. A potom z toho sejmuli vzorek DNA, který porovnali s tím, co našli na knoflíku obalu od nože. A bingo. Sedělo to. Ale sedělo to na pachatelova otce. Prostě a jednoduše, na místě činu se našlo pouzdro odnože, od nože, od vražedné zbraně, která se nenašla, a na tom bylo DNA pachatele. A v odpadcích z domu rodiny Koubergerových se našlo DNA patřící otci toho pachatele. Polici e, policisté to tak samozřejmě nemůžou popsat, takže v tom prohlášení stojí, že 28. prosince Ajdešská státní laboratoř ohlásila, že díky vzorkům byl identifikovaný muž, který nemůže být vyloučen jako biologický otec podezřelého, jehož DNA bylo nalezeno na pouzdře. A aspoň 99,99% ,99 je tam napsáno, že aspoň 99,9998% mužské populace je prý možné vyloučit jako otce podezřelého. V závěru dokumentu policista na základě všech těchto informací žádal o vystavení zatykače na Briana Kouberger ve věci čtyřnásobné vraždy prvního stupně. Vraždy Madison, Kylie, Zeny a Eatna. Dokument policista podepsal 29. prosince 2022 a hned dalšího dne v noci, tedy vlastně toho stejného dne v noci, v noci z 29. na 30. prosince si pro Briana přišla zásahová jednotka do domu jeho rodičů v Pensylvánii. To DNA je ohromně, ohromně důležitým důkazem. Ale i přesto se spousta lidí bojí, že Brian nadcházející soud vyhraje, protože má ten titul z kriminologie. A kvůli tomu prý ví, co má dělat. Ale opravdu tomu tak je. Podívejme se, jak to celé provedl. Pokud je pachatelem on, tak za sebou nechal světky. Díky Bohu. E, jel tam svým vlastním autem, přitom měl kolem lesy a mohl tam nepozorovaně dojít pěšky, zanechal tam pouzdro od nože, kterým vraždil, e, jezdil oběti sledovat se zapnutým telefonem, nezakryl si celý obličej a hlavně vybral si dům a oběti, které žily jen 15 minut cesty od jeho bytu. Vraždil prostě, pokud vražil on, tak vraždil v oblasti, ve které žil. A to všechno mi nepřijde až tak úplně chytré. Chytré bylo možná to, jak to provedl, tedy že chtěl, aby to vypadalo jako zločin zvážně, že chtěl, aby to vypadalo, že přišel zabít hlavně jednu z obětí, která měla četnější poranění než ostatní, teda jestli je to pravda, protože to ještě není potvrzené. Brian možná chtěl, aby to vypadalo, že dívky zabil někdo z toho spolku Sigma Chi, odkud se dá do domu na King Road 1122 dohlédnout, Objevily se informace o tom, že Brian zatelefonoval do jednoho podcastu, um, do jednoho True Crime podcastu, představil se pod jiným jménem a tvrdil, že se ho chlapci z toho spolku ptali, jak provést dokonalou vraždu. A jemu to prý přišlo divné. No ale divnější to přišlo tomu člověku, který tu show uváděl. A tak později ten telefonát poskytl i policii. Um, jedna Brianova kamarádka, která ho přizná celkem dobře, se na TikToku nechala slyšet, že je přesvědčená, že do toho podcastu zavolal Brian. Prý to zní jako on. No ale tato žena ukázala i nějaké SMSky, které si s Brianem psala a uvedla spoustu dalších věcí, ale tomu se budeme věnovat v jiném dalším videu. Řekneme si, co všechno nového víme o Brianovi jako o člověku, protože teď už je těch informací o dost víc. Jejich opravdu hodně, takže kdybych to měla rozebírat v tomto videu, tak ho nevydám včas a to nechci. V dalších videích o vraždě čtyř studentů v Idaho si tedy řekneme víc o Brianovi, o jeho problémech s drogami, o tom, jak obtěžoval ženy v baru a podobně. A taky vám musím ukázat záběry přímo toho, jak policisté Briana a jeho otce zastavili na té cestě do Pensylvánie, protože to je natočené a je to k dispozici online. Takže všechna tato videa můžete brzy čekat a proto si vyplatí dát mému kanálu odběr a zapnout si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak mu prosím dejte like. Sledovat mě můžete i na TikToku a na Instagramu. Odkazy najdete v popisku. Moc, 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 moc děkuji mým patronům, již jména právě teď běží na obrazovkách. A tak jako vždycky opravdu moc děkuji mým patronům, již jména právě teď běží na obrazovce. A jim jmenovitě děkuji patronům, kterými jsou Tibor, Marek Ma, Peťa, Lucie, Maruran, Rebeke Plex, Evangeline Black, Teresa, Miranda, Sage, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evženie, Gigi, Markéta, Andrea, Martin, Jitka, Kate von Hell, Kateřina, Mirka a Anna. Ještě jednou vám všem moc, moc děkuji za zhlédnutí, lajky a komentáře a budu se na vás těšit zase příště.